Přivítáme, pane biskupi. Dobře, takže já už jsem je přivítala. Pánové, jsme vás slyšeli. Jsme rádi, že jste takzvaně v éteru na drátě. A vedle mě, jak jste slyšeli, sedí Vladimír Kapal, který dneska bude mít velice zajímavé otázky na pány biskupy. Pánové, dobrý požehnaný večer. Požehnaný večer. Požehnaný večer. Já se taky připojuji a vítám vás opět po měsíci a něco u nás na Svobodném rádiu. Pánové, já jsem tady od vás dostal materiál, který jsem ve zkrácené formě v pondělí četl v pořadu nad dopisy posluchačů a to je obracení se byzantského patriarchátu katolického na všechny věřící a na všechny biskupy a kardinály, aby zabránili zločinu, který hrozí v podstatě lidstvu, a to je povinná vakcinace proti koronaviru, když my víme od jedné z největších odbornic světových na koronavir, paní doktorky Pekové, že vakcína na ten COVID-19 nebude moci být vyrobená, protože tak rychle mutuje. To je stejné jako s virem HIV, na které už 30 let taky není vakcína. A oni nás přesto chtějí očkovat a chtějí to dokonce nařídit zákonem. A já bych rád slyšel váš názor na to povinné očkování, kde nám hrozí ta, že nám do toho budou spát všelijaké sajrajty, nehledě na to, že tam spou hliník, který je škodlivý, namísto rtuti, co se tam dávalo dřív. No ale oni tam můžou dávat i všelijaké čipy. No a když se to nepovede s COVID-19, tak už minister zdravotnictví prohlásil, že bude povinné očkování proti chřipce. Takže si najdou jinou cestu. Jak vy to vidíte, pánové? Tak možno keby som začal, vlastne je to presne tak, ako to vy hovoríte, že jednotlivé štáty prijímajú opatrenia, aby na ich obyvateľstvo bolo povinne očkované. Jedným konkrétnym prípadom je rozhodnutie vlády v Dánsku, kde testovanie aj očkovanie alebo vakcinovanie, vakcinácia je povinná, a to dokonca aj násilnou formou. To znamená, že majú právo použiť aj isté násilné donucovacie metódy. Je to desivé z toho dôvodu, pretože všetky vlastne, keď si zoberieme zdravotné alebo zákroky v nemocniciach, musia byť s súhlasom toho, ktorého pacienta prirodzene, pokiaľ je pri plnom vedomí. A pokiaľ odmietne danú liečbu, musí podpísať prakticky ten revers, že nechce byť liečený tou ktorou metódou. To znamená, patrí to medzi jedno zo základných ľudských práv, že človek má právo odmietnúť liečbu. Kým v prípade vakcinácie toto právo majú uprieť, a to veľkému množstvu ľudí. Šokuje to práve preto, pretože práve Bill Gates vyhlásil, že sa usiluje o to, aby obyvateľstvo celej planéty prijalo vakcináciu. Či už v súvislosti s koronavírusom alebo s akýmkoľvek iným vírusom. A netají sa vôbec tým plánom, že súčasťou tejto vakcinácie alebo vakcín majú byť práve tieto nanočipy, ktoré majú byť akýmsi vakcinačným pasom, ktorý má určovať, že človek bol vakcinovaný, a to znamená, má byť akýmsi takou vstupenkou kdekoľvek, kde by človek išiel či do zamestnania, či pri cestovaní a tak ďalej. A výslovne sa o tom vyjadril a jeho vyjadrenia sú skutočne veľmi hrozivé. Ja skúsim teraz rýchlo nájsť to jeho vyjadrenie. Áno, toto je. Situácia vo svete sa vráti k normálu, až keď bude vakcinovaná populácia na celom svete. Nakoniec musíme mať certifikát, kto sa uzdraví a kto je vakcinovaný. Pretože tu nechceme mať ľudí, ktorí sa hýbu po svete, keď existujú krajiny, v ktorých
ktorých to nemajú pod kontrolou. Toto jeho vyjadrenie je skutočne desivé, pretože práve tento pán Bill Gates je zodpovedný za nesmierne veľké množstvo zločinov proti ľudskosti. Vezmime si len očkovanie proti detskej obrne v Indii, ktoré skončilo tým, to boli práve jeho vakcíny, ktoré skončilo paralýzou. Viac ako 500 tisíc detí musela zasiahnuť indická vláda a zrušiť tento projekt. Môžeme si vziať ďalší prípad, ako kde išlo o vakcinačný projekt WHO a UNICEF v Kenii, prirodzene, na ktorom mal podiel Bill Gates, ktorý spôsobil milióny neplodných dievčat a žien. A toto sú následky vakcinácie. Keď si zoberieme len prípad očkovania, dodnes sú známe veľké množstva prípadov detí, ktoré hneď po očkovaní boli postihnuté úpadkom imunity alebo jej totálnou degradáciou, autizmom, problémy s dýchacími cestami alebo alergiami. To znamená trvalými zdravotnými následkami. Žiadna vláda do dnešného dňa neurobila dostatočné kroky k tomu, aby všetky tieto prípady boli preverené, prešetrené, aby sa zistilo, aký je reálny stav s tými škodlivými vakcínami, ktoré obsahujú hliník a iné ťažké kovy, ktoré spôsobujú následné tieto ťažké choroby. Takže sme vlastne alebo sme v takom stave, kde totalitným spôsobom, skutočne totalitným spôsobom chcú prinútiť obyvateľstvo, aby prijímalo vakcináciu. My nebudeme vedieť, čo je jej obsahom, naviac hrozí, že súčasťou tejto vakcinácie budú čipy. A k tým čipom sa verím, že sa vyjadríme podrobnejšie, v čom je táto čipizácia, či prostredníctvom vakcín, alebo inou formou nebezpečná. Zrejme by sa k tomu chcel ešte vyjadriť biskup Metodej. Myslím, že je třeba sa také podívať na tú vakcináciu z hľadiska takého globálneho pohľadu, co se děje ve světě a co i světové elity, do které patří, no, do kterým patří Bill Gates, Rothschild, Rockefeller, Soros a jiní, o kterých ani nevíme, tak co oni sledují tou vakcinací. Víme, že oni jsou za tou pandemií, víme, že oni jsou za tím, aby byli všichni lidé vakcinovaní a víme, že oni usilují o to, aby zůstal na světě jenom jedna zlatá miliarda. To znamená, chtějí zničit 6 miliard. To není jako konspirace, to jsou jejich slova, oni se tím netají, institut se vůbec tím netají, oni tež ne. A Bill Gates hovořil, že pokud se ta vakcinace podaří, tak se sníží populace o tolik a tolik procent. To znamená, že on přímo tu vakcinaci chce zničit mnoho milionů lidí. Je vůbec jako nepochopitelné nebo šílené, jak je možné, aby se lidé, veřejní lidé, takto vyjadřovali a nikdo je nestíhal. Oni normálně veřejně vyslovují se pro genocidu lidstva a totální kontrolu a státy na to mlčí, lidi za to mlčí, nenesou žádnou zodpovědnost a nejen to, oni to prosazují. Teďka, když se vrátíme k té vakcíně, tak je naprosto prokazatelné, že ta vakcína je proto, aby ublížila lidem, ne aby jim pomohla. Poprvé z dostupných materiálů, oficiálních materiálů, můžeme povědět, že vůbec 1/3 všech vakcín obsahuje český plod. To je zločin, protože oni české plody berou jako ten plod musí ještě živý. To nejsou obyčejné potraty, to je speciální operace, kde ten živý plod vyndají a potom z něho dělají ty vakcíny 1/3. Potom víme, že ty vakcíny mají způsobit jednak neplodnost a jednak úplně narušení imunity. To je z hlediska zdraví člověka.
dále přichází, jak jste to dobře řekli, že člověk nebude mít vůbec kontrolu nad tím, co do něho vlastně oni vpouštějí. Teďka jsou ty problém s těmi nanočipy a nanočastničkami. My nejsme takový odborníci, že bychom to tak detailně pověděli odborně. Když někdo je odborný, tak asi by nás kritizoval, ale pokud to tak populárně povíme, trošku třeba trošku se na tom jako tomu rozumím z hlediska toho, že v této oblasti jsem mi studoval rodiče, můj bratr, také vlastně vystudoval vysokou školu mikroprocesorovou technologií. Já jsem se optal na určité věci. On opravdu potvrdili, že v dnešní době oni už jsou schopni vyrobit čip, to znamená taky malinký počítač v rozměrech nanometru. To znamená, nejde ani vidět, že v rozměrech buňky, molekuly. Ale mají problém s tím, že ještě neumí to přichytit nějak k tělu, aby bral energii z těla a zároveň dával informace a zpětně ovlivňoval člověka. Takový čip, aspoň na dnešní den je známý, možná už, a proto je otázka času, dokud se jim to podaří, ale takový čip normálně asi velikosti zrnka pšenice, který může plně kontrolovat člověka, ovlivňovat ho a dávat o něm informace a jeho znovu manipulovat, takže on se stane robotem. Takže z toho všeho vyplývá, že v těch vakcínách mohou být buď nanočastice, oni totiž říkají, že nejenom někdy se dá tu vakcínu, ale normálně třeba kapkami do nosa, skrze jídlo, protože ty nanočastice tu látku tam zanesou do lidského organismu. Ale mohou tam být už ty nanočipy, které mohou být napájeny třeba tím 5G, 5G, a tím vlastně by to živování a určitou funkci takovou čipu plní. Spíš vidíme, že oni chtějí ten pás mít vakcinační, to znamená, že vám dají nějakým způsobem vakcinu a dají vám jakby značku na tělo ve formě toho mikročipu, že vy jste vakcinován s určitými údaji. No, z hlediska zdravotního, já myslím, že také každý normální lékař by mohl povědět, že na chřipku nebo vůbec různé formy chřipky vakcina je prakticky nesmysl. Aspoň tak říkají, že ještě za té staré školy, že za to by je vyhodili od zkoušky, kdyby řekli, že je to možné, protože chřipka neustále mutuje a vyrobit jedna vakcinu na chřipku, která byla, která bude, to se nedá, ona vždycky nová. A proto z toho hlediska je to jako nemorální, že nás tlačí potom z toho hlediska, že tam budou látky, které ničí člověka. A potom pro nás křesťany, ale prakticky pro všechen svět, pokud ta vakcina bude spojená s čipováním a oni na tom trvají, tak prakticky pomocí té vakcíny udělají z člověka robota. A tu už přichází prakticky ke slovu víra naše a vztah k Bohu, kde Bůh vlastně už před 2000 lety jasně o tom pověděl, že toto přijde, že toto se stane, že oni budou opravdu mít v rukách celý svět a nikdo nebude moct prodávat, kupovat. Prakticky bude takový asociál, kdo nebude mít tento čip. A budou dokonce taková selekce lidstva na základě toho. No a ale Bůh jako varuje, že kdokoliv si ten čip dá, kdokoliv, tak už nemá cesty zpátky, bude zavržen. Prostě už nebude schopen dělat pokání, bude to dobrovolně se odevzdat ďáblu, protože bohužel tyto světové elity, oni to dělají jako duchovní věc, nejen takovou tu likvidaci lidstva. Oni sledují nejenom udělat 6 miliard mučedníků, které oni zabijí úkladně, ale oni chtějí, aby tyto lidé přišli do pekla. Oni potřebují jim dačí, aby je totálně ovládali i dali nenávist vůbec vůči Bohu, spouru proti Bohu, i tak, aby jim zemřeli.
No a proto Bůh varuje lidstvo a nás křesťany, že toto je prostě poslední stádium, které my nesmíme přijmout. No a to znamená, že ta vakcína je takovým mezníkem mezi lidmi, kteří prostě mají ještě dobrou vůli a chtějí pravdu i Boha, chtějí se spasit, anebo kteří už jako plně se poddali šelmě, to znamená tomu novému světovému pořádku, této globalistické systému, no a otevřeli si ďáblu a s ním spolupracují. To je taková globální vize toho, jak my to vidíme. Pane biskupe Metoději, mám tam nějak zlobý mikrofon, protože vás chvílemi velmi špatně slyšíme. Pana biskupa Timoteje slyšíme velmi dobře, ale vám to tam nějak zlobí. Nevím, jestli naši posluchači úplně všechno slyšeli. Já bych se chtěl ještě zeptat, víte, jak se mají lidi bránit, páni biskupové, když konkrétně v tom Dánsku tvrdí, že pokud by to někdo odmítl, takže mu to tu injekci, tu vakcínu, pravděpodobně s tím čipem, že mu to dají násilím. To znamená, že ho chytne policie, znehybní ho a oni mu to píchnou násilím. Tam není proti tomu obrana. To je nevolnictví. No to je nevolnictví, to je jasné. Ale ty lidi se nemůžou bránit. Tady u nás zvažuje pan ministr Adam Vojtěch, že chce povinnost, aby se všichni nechali ze zákona očkovat proti chřipce a vyhrožuje, že ten, kdo se nenechá očkovat, zatím nepřistoupí k tomu násilí, ale že ten, kdo se nenechá očkovat, si bude platit veškerou léčbu sám. Ale řekněte mi, pánové, kdo z vás a i z nás při nějaké chřipce dostává nějaké léky, které nedoplácí? Je to zase jenom forma nátlaku. To je přesně to, co hovoríte, že je to forma nátlaku a součást globálního plánu. Když si zoberieme na vlastní dokument Evropské unie, který se volá Roadmap on Vaccination, tak tento předpokládal už v roku 2019 vývoj a vlastně vytvoření také karty alebo pasu, vakcinačného pasu obyvatelů Evropské unie. A víme, že jednotlivé štáty Evropské unie vůbec nie sú slobodné, vůbec nie sú zvrchované. To znamená, sú podriadené vo svojich právnych normatívach Evropské unie a aj rozhodnutiam Evropské unie. Pani napríklad von der Leyenová, ona priamo povedala, že vírus môžeme poraziť iba vakcináciou. A to je vlastne, ako treba to vidieť celkovo globálne, že ide tu frontálny útok na slobodu človeka ako takého. Dnes napríklad v Českej republike alebo na Slovensku sa tento proces dá ešte ovplyvniť. Ako sa to bude vyvíjať ďalej, to ťažko dokáže človek odhadnúť. No na dnešný deň je neuveriteľne dôležité, aby ľudia boli informovaní, aby sa mohli organizovať, aby mohli vyvinúť aj ten verejný tlak proti vakcinácii, a to dokonca povinnej vakcinácii. Ako je to nevyhnutné. Pretože vidieť, že to je organizované globálne. A jedine oni čerpajú z toho, že ľudia sú, by som povedal, rozdrobený vo svojich synalách, nedokážu sa zorganizovať a nedokážu vytvoriť, by som tak povedal, ako odpor proti tomuto politickému dianiu. Že využívajú na to rôzne mechanizmy, napríklad aj tie, ktoré vznikli teraz pri tom koronavíruse, že napríklad veľké množstvo právomocí bolo prenesených aj na ministra zdravotníctva, konkrétne tu v Čechách, že má právo rozhodnúť o tom, kedy bude vyhlásený ten mimoriadny stav, za ktorého sa prijímajú radikálne, drastické opatrenia, obmedzujúce aj osobnú slobodu a tak ďalej. No a tu vidíme, že sa tu deje niečo, čo sa vymýka bežnému rámcu. A ľudia by sa mali skutočne zmobilizovať
Mali by to byť na prvom mieste akože právnici, potom rôzne organizácie a ľudí, ktorí žijú a pracujú vo verejnej sfére, ako aby vznikla tu istá opozícia proti tomuto všetkému. Pretože skutočne toto má charakter totalitnej spoločnosti. Z kresťanského pohľadu prirodzene, že kresťania na prvom mieste tieto veci musia odovzdať v modlitbe a začať konať pokánie. Tak ako boli vyzvaní napríklad aj českí biskupy, aby skutočne konali nekajúce procesie po celom Česku, pretože iným spôsobom sa to zastaviť nedá. V akom zmysle, že kresťania majú viac ako prakticky 2000 ročnú skúsenosť s bojom s rôznymi chorobami, práve aj tým, že keď kresťania začali konať pokánie, aj prostredníctvom kajúcich procesí, že Boh robil zázrak a zastavoval rôzne morové epidémie a tak ďalej. Tu ide ale už o celý ten systém, alebo to, čo sa deje, ide oveľa viacej. Pretože pokiaľ si všimneme, tak je tu, prelína sa tu niekoľko úrovní. A to je vlastne snahy Billa Gatesa o všeobecnú vakcináciu obyvateľstva. Potom je tu snaha o čipizáciu obyvateľstva. A potom je tu tretí plán, aby v tomto roku, najneskôr v tomto roku, všetkým obyvateľom planéty bola pridelená tzv. Digitálna identita. Je to súčasť aj projektu Európskej únie, ktorý sa nazýva EID 2020, ktorý možno nájsť na webových stránkach Európskej únie a tam sa priamo hovorí o tom, že človek má mať nejaký ten elektronický nosič, ktorý bude ho identifikovať a musí existovať jediný provider, ktorý bude zbierať všetky tieto osobné údaje človeka a ktoré budú súčasťou toho, vlastne tej digitálnej identifikácie. A tu sme už prakticky práve pri tom, čo chceme aj povedať, že súčasťou tej vakcinácie je aj čipizácia. O tom svedčí aj aliancia ID 2020, ktorá priamo vyhlásila v spolupráci s organizáciou Gavi, ktorá bola založená fondom Billa Gatesa a Melindy Gatesovej, na to táto organizácia alebo táto aliancia vyhlásila, že chce, aby vakcinácia bola použitá na pridelenie tej digitálnej identity prostredníctvom vakcinácie alebo prostredníctvom takej umelej čipizácie. Že toto sú konkrétne kroky, ktoré sa teraz odohrávajú a ako jednotlivci, tak organizácie, tak právnici do tohto procesu musia vstúpiť. Pokiaľ nevstúpia, sme tu pod jednou veľkou hrozbou, že tu dôjde nielen k vakcinácii, ale k čipizácii. A tu ideme o úroveň ďalej. Mali by sme si skutočne vysvetliť aj, čo je spojené s čipizáciou a aké hrozby predstavuje pre človeka, jednak pre jeho zdravie, jednak pre jeho slobodu, ale aj potom tú duchovnú stránku, ktorá je nesmierne dôležitá. Je to tak, je to všechno propojené na korporace, jak jste mluvil o Lejenové, tak v podstatě ona za ně kope a součástí těch elit je Bill Gates, za ním stojí spousta zločinů. Takže já naprosto tady s tím, co říkáte, souhlasím a o tom, že lidé by se měli zvednout, vytvořit nějakou organizaci nebo vytvořit nějakou frontu, která by se postavila tady tomu znásilňování doslova a výrobě totality, de facto nového nevolnictví. Vždyť to, co se děje, skutečně naplňování Orwellova románu 1984. Já bych řekl, že to zdaleka překračuje ještě fantazii George Orwella. Ale pánové, ono, ještě jedna věc tady jde ruku v ruce s tou povinnou vakcinací a čipizací. A to je snaha toho světového nového řádu, aby naprosto to lidstvo ovládali. A jeden z dalších kroků je zrušení hotovostní platby a ponechání pouze možnost platby bezkontaktní, to znamená bezhotovostní kartou, a jdou ještě dál. Ve Švédsku už to zkoušejí, že
dávají těm lidem takové malé čipy do toho kožního laloku mezi palcem a ukažováčkem. Když si to roztáhnete, tak to tam cítíte. Do té blány. A tam, takové blány, ano. A tam dají čip a to odemyká dům, odemyká to auto, můžete tím platit. Moc si to pochvalují. Až oni tomu Švédi tleskají. Ale neuvědomují si jednu jedinou věc. Pokud by se ten člověk znelíbil tomu systému, tomu establishmentu, tak stačí jeden klik počítačem a ten člověk umře hlady a žízní, protože si nebůže moci koupit vůbec nic. Jak tohle to vidíte, tenhle ten problém spojený s tou vynucenou čipizací, protože i toto je součástí té čipizace lidstva. Já jenom do toho lehce vstoupím, protože naši politici budou tvrdit, že je to velice moderní, jako se to stalo v případě komunistického poslance Dolejše, který si velice neliboval právě, aby bylo manželství, kde jsou jednopohlavní jedinci, a když jsem mu oponovala, tak mi říkal, jako, že tohle je moderní, že já jsem zavostala a že oni jsou přesvědčeni zřejmě o tom, že opravdu jako chtějí tímto zmodernizovat společnost. Jako je to fatální záležitost. Tak ono, ta čipizácia je spojená tým, že v podstatě vždycky musí povedať isté pozitivné prvky tej čipizácie, protože jinak by to nedokázali presunout do společnosti. A je to vlastně istý marketingový plán, který používají na všeobecnou popularizaci vo světě, čipizácie jako také a čipov jako takých a jejich používania. Ale úmyselně sa zamlčujú všetky negatívne následky na zdravie človeka, na jeho slobodu, na jeho život, ale aj duchovné následky čipizácie ako takej. Keď si zoberieme realitu, tak veci ohľadom ľudských čipov alebo podkožných mikročipov alebo mikročipových implantátov sú otázkou posledných 50 rokov. To znamená, robili sa klinické testy a kadečo možné, jednoducho násilne sa čipovali ľudia, skúšalo sa to na nich, jedno s druhým spojené. A ja by som rád teraz spomenul jedného človeka, a to je doktor Carl Sanders, ktorý je inžinier elektroniky a vynálezca, ktorý pracoval pre mnoho vládnych organizácií a spoločností, medzi ním aj pre IBM, General Electric, Honeywell a Tilden. A prakticky 32 rokov pracoval aj v na poli biomedicíny. Sám bol v roku 1968 účastný jedného experimentu, kde bola jedna chorá pani, ktorá mala prerušenú miechu. A jeho úlohou bolo vlastne vyvinúť mikročip, ktorý by urobil premostenie a spôsobil by, že vlastne signály, ktoré sú vysielané z mozgu, by prechádzali ďalej, i keď miecha bola porušená, do vlastne nervových zakončeniach svalov a spôsobovali by prakticky ten čip by umožňoval tzv. Pohyb tejto pani paralizovanej. To znamená, oni vždycky hľadajú, čím sa zaštítiť. To je napríklad zlepšenie zdravotného stavu. To znamená, paralizovaní ľudia by hýbali rukami, nohami, alebo aby sa vytvorila umelá sietnica, prakticky, ale prostredníctvom vždycky mikročipu. Čo je to mikročip? Je to v prakticky RFID zariadenie, ktoré funguje na princípe radiofrekvenčných vln alebo mikrovln. To znamená, môže byť buď pasívny alebo aktívny. To znamená, buď len prijíma, ale môže byť aktivovaný v momente, keď je skenovaný a vydáva impulzy radiofrekvenčných vln. A nie je žiadnym tajomstvom, že radiofrekvenčné vlny alebo mikrovlny v tele narúšajú štruktúru DNA a môžu spôsobiť priamo buď smrť, buď demenciu, alebo rakovinu. A o týchto následkoch pôsobenia RFID čipov alebo podkožných mikročipov alebo mikročipových implantátov sa zámerne mlčí. To znamená, už niekoľko desaťročí veľké spoločnosti nielen vyrábajú mikročipy, ale ich aj testujú na ľuďoch. A ja vymenujem celý rád spoločnosti, ako je
ADS jako Apple Digital Solution, alebo potom dcerská spoločnosť Verichip Corporation, potom ktorá bola premenovaná na Positive ID, alebo potom Veritech, alebo pre Európu viac známa firma Trovan, ktorá spolupracuje so 60 vládnymi organizáciami vrátane Českej republiky. A táto firma vyrába tie práve mikročipy, ktoré môžu byť podkožne implantované. V čom je základný problém týchto mikročipov? Je v tom, že tieto mikročipy môžu ovplyvniť hormonálnu tvorbu. Tým pádom môže dochádzať ku kontrole pôrodnosti. Človeka môžu urobiť jednoducho v jednom okamihu vďaka rôznym napríklad radiofrekvenčným vlnám a impulzom. Môžu vďaka tomuto čipu, ktorý je implantovaný do tela, urobiť sterilným. Týka sa to ako mužov, tak aj žien. A v kombinácii mikročip, potom nejaké antény, ako napríklad 5G antény, plus satelity, je to unikálne, v úvodzovkách, unikálne zariadenie, ktorým človek môže byť kontrolovaný nielen čo do svojho pohybu, ale vďaka tomuto mikročipu môže byť kontrolované jeho myslenie, jeho emocionálny svet a tak ďalej. Môže byť ovplyvňovaný až do takej miery, že prakticky môže byť až terorizovaný v tom zmysle, že skrze tento mikročip tí, ktorí budú mať vládu nad sieťou týchto mikročipov a centrálnu banku, môžu vydávať impulzy, ktoré budú spôsobovať u človeka bolesť alebo ochorenie istých orgánov, ktoré budú v človeku zvyšovať adrenalín alebo tvorbu adrenalínu, ovplyvňovať jeho emocionálne nálady, dokonca ho budú schopné v podstate viesť až k likvidácii iných ľudí, to znamená k vraždám. A tu sme už pri veľmi nebezpečnej veci, že vďaka mikročipovým implantátom človek stráca osobnú slobodu, je úplne kontrolovaný, pričom je ohrozené jeho fyzické zdravie. Z duchovnej stránky je mikročip nebezpečný z toho dôvodu, ako svedčí tento inžinier Sanders, ktorý sa podielal na vývoji tohto mikročipu. On sám tvrdí, že súčasťou tohto mikročipu je práve kódové číslo 666. A ako vieme z Biblie, a konkrétne z knihy Zjavenia, ktorá bola napísaná pred 1930 rokmi, tak tam je priamo napísané, že keď si zoberieme chvíľku, ja vám to len prečítam, pretože to je skutočne nesmierne dôležité. Je prakticky sa píše o šelme, ktorá vystúpi a ktorá dostane moc a spôsobí to, že všetci malí, in veľkí, bohatí, chudobní, slobodní aj otroci prijímajú na pravú ruku alebo na čelo znak a že nik nemôže kupovať alebo predávať iba ten, kto má znak, meno šelmy alebo číslo jej mena. V tomto je múdrosť. Kto má rozum, nech spočíta číslo šelmy. Je to číslo človeka, to číslo je 666. Problém je v tom, že vlastne súčasné korporácie aj tie svetové elity sa snažia vytvoriť ekonomický systém, ktorého podstatnou súčasťou sú práve tieto mikročipy, buď podkožné, alebo dokonca až mozgové implantáty, tiež mikročipy, ktoré budú slúžiť v podstate ako virtuálna elektronická peňaženka. Sanders práve o tomto svedčí, že to bolo aj hlavným cieľom. On sa zúčastnil približne 17 pojednávaní vrátane Bruselu a iných takých dôležitých miest, kde sa jednalo o týchto veciach a tam bolo priamo týmito elitami spomínané to, že toto čipovanie má pomôcť k vytvoreniu nového svetového poriadku a jednej svetovej meny. Vidíme, že v podstate už 1930 rokov tu máme proroctvo, ktoré svedčí o tom, že bude vytvorený ekonomický systém, ktorého kľúčovým číslom budú tri šesky. A kto nebude mať toto číslo, číslo človeka, nebude môcť ani kupovať, ani predávať. Súčasťou mikročipu
je jeho výrodné číslo, ale potom je tam číslo konkrétne človeka. Pričom kódovým číslom vždycky sú tam 3 šesky. A toto je vlastne len taký rýchly ako taký pohľad na túto oblasť čipizácie. No a ja by som poprosil aj biskupa Metoda, pokiaľ by on mohol to rozšíriť, doplniť a uviesť veci, ktoré ja som opomenul. Já bych ještě, než bude hovořit pan biskup Metoděj, tak bych mu dal otázku jednu. Co na to všechno říká hlava katolické církve, papež František, na tu čipizaci, na to v podstatě zotročování lidí násilným způsobem? Tak jestli by pan biskup Metoděj se i k tomuto mohl vyjádřit, prosím. Tak ohledně toho, co říká Bergoglio a Vatikán, tak je to bohužel tragické, ale oni podporují jak vakcinaci, tak čipizaci. Byli jsme svědky nedávno, že ta církevní hierarchie, třeba Řeckokatolické církve, někteří pravoslavní, dokonce i mezi protestanty a hodně katolické hierarchie, začala takovou kampaň, takové jakby promývání mozku i u křesťanů, že tento čip nemá nic společného s tím proroctvím v knize Zjevení 13. hlavě nebo 12., 13., 14. kapitole této knihy, že nám nemá nic společného s duchovními věcmi a že to je obyčejná prostě jakby nějaká technická vymoženost a že kdo teda si, kdo proti tomu bojuje, kdo to spochybňuje, kdo nechce si dát vakcínu a čip, tak je paranoid. Doslovně tak poviděl konkrétní biskup. To je tragédie, protože v tom v té knize Zjevení je jasně Bohem řečeno, že pokud si člověk nechá dát dobrovolně tento čip, tak pro něho už spása skončila. On už nebude schopen dělat pokání. To je velmi důležitá věc. Ohledně toho bych chtěl povědět, nehledě na tento duchovní rozměr, tak také to je naše tělo. To znamená, písmo říká, že máme tělo, duši, ducha. Pavel apoštol o tom píše, tak celá lidská osoba, do toho vchází tělo, duše, duch, to je lidská osoba a Bůh nedovoluje, aby jsme dobrovolně si dali vnést do lidské osoby nějaké zařízení, které nás bude kontrolovat a které nás bude plně ovlivňovat ve sféře myšlení a vůle. Takže se staneme prakticky roboty. To je nepřípustné, protože člověk je stvořen Bohem jak svobodná bytost, svobodná osoba a má právo se rozhodnout, jistě, buď to bude sloužit, poslouchat a milovat Boha, nebo se mu vzepře. A je zvláštní, že taková myšlenka mi vlastně přišla při tom, všem, že Bůh dával církvi mnoho takových hlasů a šancí k tomu, aby dělala pokání, aby viděla, že ty znaky času se naplňují a že je něco špatné v církvi, že to je prostě, že církev zradila. Nejprve to bylo po druhém Vatikánu a ten synkretismus pohanstvím a duch Assisi, potom i spolu s nevěrou v Boží slovo skrze historickou kritickou teologii, ale nikdo v církvi to neviděl. Potom to už byl ten homosexualismus a pedofilie mezi biskupy, kardináli na nejvyšších místech, kněží. A znovu nikdo v církvi to neviděl a bral to jako normální. On se přišel, tento František říkal, že když jsem já bych soudil homosexuály a pedofilii, že to je jejich orientace, to je Bohem stvořená věc. Takže to už je taková zrůdnost, ale i tu lidé, ani hierarchie, ani křesťané v tom prakticky nic zlého neviděli, taková slepota. Potom už
přišel ten Pachamama, kde přímo modlu, pohanskou modlu démona vnesl do církve, do katedrály svatého Petra a prakticky otevřel církev na, satanismus a i to nikdo nic neviděl. Tak dává teďka Bůh šanci, ale už poslední, dává ten tuto vakcinaci a čip, kde když už to někdo nevědí a jasně to nepoznává, že o tom Bůh prorokoval, jako dal to proroctví před prakticky 2000 lety, no, skrze apoštola Jana v knize Zjevení a tak konkrétně, jasně, tak v detailu, pokud už ani toto křesťané nevědí, tak to je už takové přichované svědomí, které už není schopno milovat pravdu a není schopno sloužit Bohu a pro nich spása tím končí. I oni si to, oni přijmou to a bude, teda to. Když to, je tež takové zvláštní, že se svět rozdělí, bude potom svět takový velmi jednoduchý, prostý. Kdo bude mít čip, kdo nebude. Kdo bude mít vakcínu a nebude. Prostě bude takový černobílý. Ty, kteří už šanci spasit se nemají a jsou otroky, ďábel si je poznačí sám, dá jim tu ten čip, ten znak na jejich tělo a bude jí trápit. Písmo jasně říká, že tyto lidé Bůh je bude trestat předy různými tými pohromami, že vlastně, a to je i s tím spojené, však ten gej říkal, že je chce zlikvidovat a skrze ten vakcinový čip je bude trápit, tyranizovat, zbavovat svobody, nemocí vyvolávat, takže to je spíš taková trest na nich samých. A potom písmo říká, že budou ti i věřící, ale i nevěřící, kteří budou ještě šlechetní, takový totalitě tomuto systému a oni nepřijmou ten čip, tu vakcínu a takový velmi i Krista za svého pána spasitele a oni budou, sice pronásledováni, ale budou svobodní. Budou svobodní a šťastní a budou mít nečisté svědomí a nejnižší hodnotou není už jen tak lidský život, ale věčný život, protože musíme zemřít. Ale je rozhodující, co bude potom. Buď věčná spása v nebi a štěstí, anebo věčný završení. Každý, kdo má ještě trochu svědomí, tak vnitřně důvod odmítnout tento čip a tuto vakcinu a raději volit třeba její smrt, ale svou spásu. Svou spásu, věčný štěstí v nebi, než dočasnou nějakou takzvanou výhodu, ale ztrátu svědomí, ztrátu svobody, utrpení časné řeči. A je tragédie, že církevníci zatím jsou na straně světových elit nebo světového pořádku. Dokonce je, taková zvláštní věc, Vatikán se postavili proti prezidentu Trumpovi, který snad jediný na světě, možná ještě Lukašenko, prezident Tanzánie, tak který se postavil se proti novému světovému pořádku a až takovým proti povinné čipizaci a proti těmto a povinné vakcinaci až takovým způsobem, že před pár dny Rothschild se jakby otevřel a prohlásil, že Trump je větší nebezpečí než džihad a větší nebezpečí než komunismus v Číně a že ho třeba za každou cenu odstranit se z prezidentské jako úřadu prezidentského, protože on ničí jejich plány na zavedení nového světového pořádku. To teda pozbudilo v tom, že my jsme na základě toho, že náš Eliáš nás vyzýval, abychom se modlili za Ameriku, za prorockou modlitbu, za zpříštění tohoto národa. Já osobně se přiznám, mě to moc jako tak bylo moc nemilé, protože jsem neměl rád Ameriku. Protože z ní jako by vycházelo všechno to morální zlo i
všechny ty majdány a ty revoluce všude dělali problémy v celém světě a ukázalo se, že to ne lidé v Americe, že tam většina těch lidí opravdu upřímných, dobrých, ale že to ty světové elity zneužívali Ameriku k těmto věcem. A když jsme se modlili dlouho tu prorockou modlitbu, vidíme, že jediný prezident, a to americký Trump, se postavil proti těmto plánům těch světových elit a také tam také proti nastává tam takové jakby probuzení mezi těmi lidmi, že oni si uvědomují, o co to jde a staví se proti tomu. A pozitivním je také i to, že v mnoha zemích, no třeba i na Ukrajině, lidé se jakby vzpírají a dožadují se zrušení povinné vakcinace, ukazují na tu podstatu to, o čem mluvíme, to nejenom my mluvíme, ale v každém státě je mnoho lidí, i malých, i velikých, můžu povědět, kteří na toto ukazují a burcují lidi, aby se zepřeli. Tragédie je, že církev zatím spí a je na straně tady těch zločinů, zločinců a ne na straně Boha, pravdy a prostě lidí. Já jsem k tomu chtěla jenom říct, že samozřejmě, že americký prezident Donald Trump se nehodí globalistům a také mu háží klacky po nohy, což je vidět i v současné době, kdy v době roku prezidentských voleb se odehrávala pandemie, kdy tam teda umírají lidé a v současné době jsou tam nepokoje, které jsou přiživovány třeba i tím, že jsou dotovány Sérešem skrze Antifu. Takže i tohle vypovídá o tom, že Donald Trump je skutečně v těžké situaci. My mu přejeme, aby vyhrál, my mu fandíme všichni tady, protože on je taková zeď proti tomu, co se šíří proti těm božinám, které se rozlévají do celého světa. Hlavně on je hráz proti ovládnutí nového světového řádu světa. Přesně tak. Pánové, máte k tomu něco? Já bych som snad len doplnil, keď ste sa pýtali ohľadom toho Františka a Vatikánu, tak bol prípad, keď možno ten známy Vati Lakes, keď došlo k úniku informácií z Vatikánu, ktoré ho veľmi, ako by som povedal, kompromitovali. A reakcia na to bola taká, že všetci zamestnanci Vatikánu museli začať nosiť RFID čipy. Ešte ich nemali implantované v tele, ale museli ich nosiť buď prostredníctvom karty alebo nejakým iným spôsobom. Je tam ale veľmi dôležitá vec, ktorú by som chcel zdôrazniť, ktorú treba skutočne vnímať a vedieť, že pokiaľ človek fyzicky príjme mikročip, či to už je ten mikročipový implantát pod kožu, tak ako ste uviedli medzi palec a ukazovák, alebo na čelo, alebo mozgový implantát, v tom momente umožní vonkajším organizáciám, sílám, elitám, ako ich nazveme, to už jedno, potlačenie slobodnej vôle. Dostáva sa do bodu, človek sa dostáva do bodu nenávratná. Očipovaný človek už nie je sám sebou, ale je manipulovateľný na diaľku. V podstate je to niečo podobné, ako keby bol človek ovládaný diaľkovým ovládaním. Pričom je to hrozné v tom, že človek už nie je schopný slobodných vôľových rozhodnutí, pretože je totálne kontrolovateľný aj v tej myšlienkovej sfére, aj v tej emocionálnej sfére. A tí, ktorí budú mať prirodzene tieto veci ako čipy, budú centralizované, to znamená, budú musieť byť centralizované zariadenia, ktoré budú regulovať vlastne tieto mikročipy. Ako vieme už v Bruseli, je takýto kvantový počítač, ktorý sa nazýva Šelma. A je to prakticky presne názov, ktorý je používaný v knihe Zjavenia. Je šokujúce, že tieto veci sa dejú, ale človek si ich musí byť plne vedomý. To znamená, tak ako to povedal už vladyka Metodej, biskup Metodej, že sú tu dve úrovne. To je tá fyzická stránka,
kde tieto čipy spôsobia jednak rakovinu, ovplyvnia hormonálnu tvorbu, to znamená spôsobia neplodnosť, môžu spôsobiť priamo smrť, môžu spôsobiť ovládanie myslenia, emocionálnej sféry, to je tá fyzická záležitosť, otázka zdravia aj slobody. Okrem toho, že to je totálna kontrola vo všetkých oblastiach. Plus je to práve to nebezpečenstvo pre večný život, ako je napísané aj v 14. kapitole knihy Zjavenia, kde je napísané, že ak sa niekto bude kláňať šelme, šelma vlastne v tom poslednom čase to bude reálne politické zoskupenie, na ktorého čele bude konkrétny politik, ktorého Biblia nazýva Antikristom, ktorý to bude istý charizmatický človek s výnimočnými schopnosťami, ale ktorý bude mať totálnu nielen tendenciu, ale bude sa usilovať o totálnu kontrolu všetkých ľudí. A teraz pokračujem ďalej. Kto sa ne, tak, ak sa niekto bude kláňať čelme a jej obrazu a príjme znak na svoje čelo alebo na svoju ruku, aj ten bude piť z vína Božieho hnevu, nezriadeného naliatého do čaše jeho hnevu a bude mučený ohňom a sírou pred svätými anielmi a pred baránkom. A dým ich múk bude stúpať na veky vekov a nebudú mať oddychu vo dne v noci tí, čo sa kláňajú šelme a jej obrazu, ani ten, kto by prijal znak jej mena. V knihe Zjavenia je jasne napísané, že nesmierne veľké množstvo ľudí sa podá týmto marketingovým populačným informáciám ohľadom čipov. Že mnohí ľudia sa dajú čipovať. Na dnešný deň už v Amerike existujú medicínske mikročipy implantované do človeka, ktorí sa bežne používajú a stále zdôrazňujú ich pozitívny charakter. V Mexiku používajú mikročipy pre migrantov z Guatemaly a z Hondurasu. Používajú mikročipy častokrát pre väzňov. V Holandsku chceli používať mikročipy, buď v Holandsku alebo v Belgicku, teraz si už nepamätám presne, pre pedofilov a tak ďalej. To znamená, oni vždycky zdôraznia nejaký pozitívny efekt, ale cieľom je presadiť globálnu čipizáciu všetkých ľudí, aby každý jeden človek bol kontrolovaný. No a môžete si sami predstaviť, pokiaľ budú len bude len virtuálna svetová mena a jediný spôsob, ako platiť, bude skrze implantovaný mikročip. Môžete si sami predstaviť, aká bude situácia ľudí, ktorí to odmietnú. Lenže Božie slovo hovorí veľmi krásne a silne, že Boh sa bude starať o týchto ľudí, ktorí to urobia. Prirodzene. Veľké množstvo bude aj usmrtených. To znamená, to, čo je pred nami, je to hrozba najťažšieho alebo najkrutejšieho totalitného systému, aký v dejinách ľudstva existoval. Dnes je možné sa reálne vzoprieť aj vo svojom srdci, aj vo svojej mysli, aj zo všetkých svojich síl týmto tendenciám a snahám. A už dnes si človek môže premyslieť a rozhodnúť sa, že nikdy v živote žiaden čip nepríjme. Napríklad popularizujú čipovanie ľudí na základe toho, že veľké množstvo detí napríklad v Brazílii i v iných krajinách je unášaných. A oni to prezentujú tak, že ale keď budú tieto deti čipované, bude ľahké ich vystopovať, nájsť, zachrániť a tak ďalej. To znamená, budú byť na tú emocionálnu stránku rodičov, prirodzene rodičia majú radi svoje deti, chcú ich zachrániť, tak budú súhlasiť s čipom. Ale musia vedieť o celom pozadí mikročipov. Či sú to podkožné mikročipy, alebo mozgové implantáty, ktoré už priamo sú voperované v mozgovú kôru a ktoré sú v online spojení prakticky cez isté Wi-Fi zariadenie. A prakticky v tom momente je človek schopný vysielať signály mikrovlnné alebo radiofrekvenčných vln, ale takisto ich príjmať. To znamená, že bude zvonku manipulovateľný, ovládateľný ako marionetka. To znamená, kto bude mať pod kontrolou všetky tieto veci. Na dnešný deň nám je zrejmé, že pod kontrolou či vakcinačnú sféru, či čipizačnú sféru majú tie mocnosti vo svete, ktoré sa usilujú o redukcii obyvateľstva o 6 miliárd.
To znamená, sú to zločinci. Prirodzene za takýchto podmienok zdravo zmýšľajúci človek sa musí radikálne rozhodnúť pre jednu jedinú variantu. Nikdy v živote čip nepríjmem. No. Ono to je v podstate ale velice těžké, vy jste to, pane biskupe, řekl sám, že je to velice těžké, protože za prvé u nás se to bude řešit vysokými pokutami a o to opakovanými. To znamená, uvedu příklad, já se nebudu chtít nechat očkovat proti chřipce, já teda nebudu se očkovat a oni mi dají pokut třeba 10 000 korun. Já budu ty peníze mít, zaplatím to. Ale oni mi za půl roku řeknou, že prosím mít se znova na přeočkování nebo za rok a zase budou chtít ty peníze. Ono to je velice těžký. A tady z toho, opravdu z toho vyplývá jenom jedno řešení. A to řešení je utéct z tohoto spolku, který to podporuje. Protože pokud se dobře pamatuju, tak jsou země, které třeba Maďarsko, které už tam jasně řekli ti politici, že nebudou souhlasit s povinnou vakcinací proti koronaviru, protože bude neúčinná. Takže takhle no, bych tak to... Tak půjde o exkomunikaci z společnosti. Ti lidé budou někde na okraji, nebudou moc dělat spoustu věcí a skutečně asi se budou muset vrátit někam hodně zpátky, dobývat si ten svůj chleba, přímo nebudou moci si nic koupit, takže ano, bude to... Velice kruté. Bude to kruté, ale jediné řešení, jak se tomu vyhnout, a já si myslím, že už tady jednou bylo ukázáno, a sice za třetí říše, co se dá udělat s lidmi. Vzpomeňme si, kolik Židů bylo odvlečených do koncentračních táborů a přesto se žádný proti tomu aktu násilí nepostavil. A já bych řekla, že současná společnost, která také má informace, protože oni věděli, že tam jsou pece, v kterých se spalují lidé a přesto oni tomu nevěřili. A když tomu uvěřili, bylo pozdě, jak říká vždycky Vladimír. Takže tady už je jasný příklad toho, co si mohou na lidech dovolit. Oni to vědí. Tak, pánové, máme 20. hodinu. My si pustíme teď do 8:45 krásné písně vašich řádových a sester. A já se těším na odpověď, na komentář k tomu, co jsem řekla. A potom se vrátíme k tomu, té odpovědi, co jsi řekla, protože to už bude zase na to čas. Dobře, takže za 15 minut se, pánové, uslyšíme, moc se těším. S vámi také, vážení posluchači. Vážení posluchači, jsme tady zpátky. Voláme do příkaz, pánové, biskupové, slyšíme se? Tak, Vladimír to pustí trošku víc. Já teď jsem neslyšela. Já jsem neslyšela, slyšíme se, pánové? No, já vás počujem velmi dobře, vy nás? No, no, velmi špatně. Velmi špatně, pane biskupe. A předtím... Já vás slyším dobře, vy mě slyšíte? Ano, teďka teď vás slyšíme líp, než zase pana biskupa Timoteje. Předtím to bylo opačně. Jsme si to vymenili. No, vypadá to tak. Vypadá to tak, ano. Takže já to vždycky, když budete mluvit, pane biskupe Timoteji, tak to zesílím na maximum. Trošku zesil a pane biskupem, mluvte hodně na mikrofon, abychom vás slyšeli. Tak já bych tě poprosil, aby si zopakovala tu otázku nebo ten názor, který jsi chtěla slyšet od pánu biskupu. Já jsem vlastně mluvila o tom, že ti bankstři, ty zločinci, kteří tady si zahrávají s lidstvem, že vycházejí z toho, co si dovolovali za Hitlera a za třetí říše vlastně v koncentračních táborech, kde se vyzkoušeli, co lidé jsou schopni nebo ochotní vydržet a nevzepřít se. Tak váš názor, pánu. Tak, slyšíte teda mě dobře teďka? Ano, ano. Slyšíme. Velmi dobře. Je pořád, jsou tu dvě roviny, ta lidská a potom ta, o které mluví Bůh. Je opravdu velmi dobře, že i stateční lidé za času fašismu nebo jiných systémů
komunismu také byli ochotni se vzepřít a položit i život třeba za národ nebo za určité pravdy nebo princip spravedlnosti nebo svědomí. Ale je tu ten boží pohled a to je to, co my jak biskupové můžeme vám nabídnout. V těch ostatních těch věcech lidských, já myslím, že i vy, i všichni lidé to rozumí, že člověk se má snažit být čestný, spravedlivý, statečný a bojovat za pravdu a za národ a chránit ho i vlastní děti, třeba i svůj národ před těmi zločinci. A je tu pohled ten boží. A od toho jsme my, abychom vám vlastně vám, těm, kteří nás poslouchají, našemu národu a celému světu, řekli, že to, co se děje, o tom Bůh mluvil, že přijde. Samozřejmě, jestli to bude už teď, nebo trochu později, a v jaké míře, to už záleží také na nás lidech, na kolik lidé se obrátí, na kolik budou činit pokání a volat Bohu o pomoc. Ale bohužel, to je to, co mluví Bůh světu i každému z nás, že on dopustí, že tyto zlí lidé, kteří jsou vlastně služebníci ďábla, vědomě, oni mu slouží a oni to dělají ne jen kvůli vládě nad světem, penězům a jiným tímto věcem světským. Hlavní jejich motivace je pomstit se Bohu a to tak, že prostě aby co nejvíc lidí bylo zavrženo. A proto oni se snaží nejenom dělat tu likvidaci 6 milion miliard lidí, ale snaží se, aby tyto lidé, když jich teda zlikvidují, aby byli věčně zavrženi. A Bůh to říká vlastně, že není nejdůležitější lidský život, ale je nejdůležitější je spása člověka. Právě, dívejte, žádná jiné náboženství nebylo schopno vlastně o tom mluvit, protože jsou to lidské vymysly nebo demonické, ať buddhismus, hinduismus nebo islam. A jenom křesťanství Bůh, který prostě stvořil nebe i zem, který poslal svého syna Ježíše na zem, aby vykoupil lidi z hříchu a dal jim, znovu je vrátil otci, tak on mluví o tom, že ke konci světa přijde tento čas a že opravdu oni na určitý krátký čas dostanou tu vládu, ale Bůh mluví dále, ale oni plně prohrají, oni už prohráli, protože Kristus nad nimi zvítězil. Písmo je jasně napsané, že on sám přijde a zničí jak falešného proroka, tak to antikrista, tak celý ten systém nového světového pořádku zničí. A také je tam psáno i o Babylonu, že v dnešní čase Vatikán, který prostě také bude zničen pro hříchy, pro to smilství, tam si myslí duchovní smilství, že slouží vlastně ďáblu, místo aby sloužil Bohu. A pro nás, křesťany, tam, pro lidi tam i dobré vůle, říká Bůh, abychom se nebáli, že kteří nebali toto, co má přijít, jenom byli stateční, abychom cenili pravdu a spásu, která v Ježíši víc než svůj ten časný život. A proto na mnoho lidí, na všechny přijde vlastně ta zkouška, dřív nebo později, že tam si bude někdo třeba generální ředitel banky v Česku, na Slovensku a je třeba i věřící katolik. A teďka bude muset se vybrat, buď to přijme vakcínu, také i čip, nebo ztratí zaměstnání a bude asociál. Budou jiní lidé výš postavení, níže postavení. A tam musí být vlastně ta odvaha, že Bůh vzal, dal mi všechno, dal mi život a teďka já ho nezradím. Já chci spasit svoji duši. Raději zemřu, no nepřijmu ten čip, protože to je zvláštní věc, nejen, jak jsme mluvili o těch působených na lidský život, anebo působených na kontrolu a manipulaci člověka, ale v tom čipu je to realita, je opravdu ten znak 666.
A ti, kteří to všechno naplánovali, jsou zasvěceni ďáblu. A vy dobře víte, když člověk přijde například do nějakého léčitele nebo maga, tak opravdu do něho vejde démon. A ten člověk je potom jakby spoutaný tím démonem. Pokud si někdo dá tento čip, tak bude i duchovně spoutaný, do něho vejde démon. A on bude, kromě toho, že bude lidmi ovládán, tak bude ještě spoután tímto démonem. A Bůh říká, že když teďka třeba nějaký člověk se dopustí jako velmi v těžkého hříchu, anebo se otevře magii, věštění, okultismu, a potom dělá pokání, je možné toho démona vyhnat. Je možné, aby ten člověk dělal pokání, byl vysvobozen Boží mocí, Kristovou mocí a stal znovu svobodným, šťastným Božím dítětem, pokud potom touží a chce. Ale pokud přijme čip, tak už není možné vysvobodit tohoto člověka. Proto jak obyčejný křesťan i jak biskup, Kristův biskup, nástupce apoštolů, prosím ty, kdo mě slyší, aby dokud je ještě čas, aby našli vztah k Bohu, aby odstranili ze svého srdce hřích, aby Duch Svatý mohl přijít a dát jim tu moc a odvahu ten čip anebo vakcínu si nedat. A raději s Kristem trpět a potom být věčně šťastný v nebi, než ze strachu se Krista zříci a přijmout znamení šelmy a být věčně zavržen. I kdyby člověk měl cokoliv ztratit, cokoliv, tak v této chvíli je důležitější věčný život, než ten časný anebo časné dobra. Toto je poselství, které křesťané mají říct světu, vybídnout je hrdinství a pravé lásku Bohu a k lidem. A vzepřít se tady tomu těmto lidem, skrze které působí nepřítel lidstva Jarel. Ano, já bych řekla, že ano, přesně tak. A my tady máme autoritu Boha, který je největší silou, o kterou se můžeme opřít, když skutečně se v životě máme rozhodnout pro něco nebo rozhodujeme, tak skutečně to největší opora, takový sloup, o který se člověk může opřít a který mu dodá tu sílu, aby řekl ne, aby dokázal říct ne, aby byl vnitřně přesvědčený skutečně v té nejhlubší, největší hloubce vaší duše. Tam člověk se musí o toho Boha opřít a on mu dá tu sílu. Já aspoň jsem si to vyzkoušela sama na sobě, je to tak. Ale to je na každém člověku, aby si tuhle cestu k Bohu, k Ježíši našel. Tak to je moje svědectví. Já bych rád slyšel, pane biskupe Timotej, od vás váš názor na to, co říkala Soňa před přestávkou, že ti lidé, v tomto případě Židé, nevěřili, co je čeká, a šli tam jak ovce. V současné době většinová populace také neví, o co se jedná. Oni to ti Židé slyšeli, ale nevěřili. Tito lidé v současnosti to taky slyšeli a nevěří. Tak jestli byste mohl osvětlit, proč tomu tak je taková ta stádnost, ten ovčí syndrom. To sám nazvali, že to je stádovitý efekt, že pokud jsou dobrý vodcovia, tak jdu za tímto vodcom. To je nesmírně důležitý ten prorocký hlas, na prvom místě ten hlas církvy, alebo konkrétních biskupů, alebo pastierov, kteří jasně povedia, ako to je s čipizáciou, vakcináciou. A tí ľudia potom minimálne tí veriaci ako určite pôjdu. A potom takisto aj na tej úrovni svetskej mnohí ľudia sa spamätajú, pokiaľ tu bude hlas, ktorý bude jasne znieť. To znamená, ako našou dôležitou úlohou, tak i vašou je vlastne tá osveta medzi ľuďmi, a ľudia vedeli, o čo sa jedná. Potom je také jedno príslovie slovenské, komu nie rady, tomu nie pomoci. Že je to taká bolestná záležitosť, že i keď môžete niekomu vysvetľovať aj staročiami, že veci sa majú takto a takto, častokrát tí ľudia nie sú schopní uveriť. Je to preto, že naša prirodzenosť je porušená
a je náklonná veriť klamstvu a neveriť pravde, pokiaľ sa bolestne o tom nepresvedčí. Ale ja by som chcel poukázať alebo pozrieť sa na to trošku z inej strany. Pozrite sa. Kto príjme čip, stane sa totálnym otrokom. Skrze mikrovlny bude manipulovaný, ovládaný a vedený. Nebude už sám sebou. To znamená, stáva sa totálnym otrokom. Človek, ktorý nepríjma mikročip, je slobodným človekom. I keď by bol akože odsunutý na kraj spoločnosti, i keby mal materiálne ťažkosti a neviem, čo všetko možné, napriek tomu zostáva slobodným človekom, ktorý má slobodu v rozhodovaní, slobodu svedomia a sám zodpovedá za seba, za to, čo robí. Človek očipovaný tieto veci nemá. On je už totálnym otrokom. Je to cesta bez návratu. Ďalšia dôležitá vec je, Sanderson hovoril, že keď skúmali tieto mikročipy, kde majú byť, tak zistili, že najlepšie miesto je na ruke a na čele. Aha. Je to presne to, čo je napísané aj v Biblii, že ľudia dostanú znak na ruku alebo na čelo. To znamená, už tu musí byť pre ľudí výstražné znamenie. A je tu ďalšia vec. Sanderson povedal, že jeden z odborníkov mu povedal, v prípade, že keď dôjde k príliš silnému ožiareniu mikrovlnami, tak vlastne ten mikročip skolabuje. A spôsobí to zlyhanie toho mikročipu, ale zároveň lítiová baterka, ktorá je v tom mikročipe, spôsobí hnisavé rany. Keď čítame dobre knihu Zjavenia, tak zistujeme, že tam je napísané, všetci tí, ktorí príjmu tento znak šelmy, či na pravú ruku alebo na čelo, ich telo bude pokryté hnisavými ranami. A tu zrazu vidíme, ako svedectvo spred 1930 rokov, proroctvo, je úplne zhodné s tým, čo dneska hovoria odborníci. To znamená, každý si môže logicky vyvodzovať závery. Ale je tu ešte jedna dôležitá vec z náboženského charakteru. Biblia, či to je kniha Zjavenia, alebo kniha Daniela, 7. kapitola, jasne svedčia o tom, že to, tá tyrania, drastická tyrania, už, ako by som povedal, skoncentrovaná v plnej sile, tu bude len 3,5 roka. A v Biblii v 7. kapitole knihy Daniela je jasne napísané, ale súd zasadne a jeho vláda, má sa na mysli tá svetovláda plus antikrist, mu bude odňatá, spustošená a navždy zničená. A tu si každý môže dobre zrátať, pragmaticky. Tak čo chcem? Stanem sa otrokom, bude mať hnisavé rany, niekto ma bude zvonku manipulovať, ešte niekomu ublížim, sám sebe ublížim, budem terorizovaný v kúse nejakými mikrovlnami a každý ma bude ovládať. No tak to je bláznost, aby toto si niekto zvlášť sám chcel pre seba. Alebo strpím istý čas to, že ma niekto bude utláčať, že ma niekto pozbaví osobných slobôd, to, že možno, že niekedy nebudem mať čo jesť, možno, že budem pripravený o život. Ale ja zomriem ako slobodný človek. Výber je veľmi jednoduchý. A pre kresťanov, a tuto zdôrazním, je to ešte dôležitejšie. Je to otázka spásy alebo zatratenia. Ale táto otázka sa týka každého jednoho človeka. Pokiaľ vidíme jednu unikálnu vec, že v knihe Zjavenia bola táto situácia, v ktorej sme opísaná už pred 1930 rokmi, alebo v knihe proroka Daniela, ktorý žil v tých rokoch 530 až 605 pred Kristom. Keď vidíme, ako sa to dokonale zhoduje s tým, čo sa dneska deje, automaticky nás to musí priviesť k jednej dôležitej myšlienke. Pokiaľ existujú tieto prorocké knihy, existuje to aj Boh, ktorý zjavil tieto tajomstvá a dal upozornenie ľudstvu. Čo má robiť? Kto príjme ten znak šelmy, bude naveky zatratený a stratí všetko. Aj ten pozemský život, ale aj ten večný. A naopak, kto odmietne tento znak šelmy a uverí v živému Bohu, Boh ho bude chrániť i tu na zemi a bude mať potom i večný život po smrti. No a to je asi tak z mojej strany vyjadrenie k tomu, čo ste sa ma pýtali. A na to presne navazuje otázka našeho posluchače Václava Píchy z Anglie, kde jezdí kamionem, který se ptá, dobrý večer do studia a zdravím pány biskupy. Chtěl jsem se jenom zeptat, jakou šanci má duše člověka, k
který bude násilně čipován, ale ten člověk nechce být očipován. Zda jeho duše má šanci se přiblížit k Bohu. Děkuji moc za odpověď, zdraví kamionák Václav Pícha z Anglie. To je ta otázka zásadní. Když někdo bude donucen, jako konkrétně v tom Dánsku, jak se o tom hovoří, teda zatím se to neděje, ale hovoří, že ten, kdo by to chtěl odmítnout, takže bude zkrátka násilně očkován vakcínou a zároveň s tím čipem pravděpodobně, tak přeci ten člověk se nechtěl nechat očipovat, tak by přeci Bůh to měl brát na zřetel a neměl by ho zatracovat, pánové biskupové. Samozřejmě, že tak to, jak to říkáte, ale není to tak jednoduché. Zřejmě, když mu dají násilně vakcínu, tak Bůh může udělat zázrak, že nebude působit, tak je napsané, že kdyby vás i kdo ve mě věří, tam já, kdo ve mě věří, tak kdyby ho zmije uštkla, tak se mu nic nestane. Budou takové výjimečné případy. Takové za normální situace, zřejmě ta vakcína mu bude způsobovat fyzické jakby nemoc, utrpení a možná i smrt. A co se týká toho duchovního, tak ten čip, který manipuluje už svědomím a myšlením člověka, to do vakcíny se nedá dát. On se musí dát nějak buď na tu ruku nebo na ten čelo. A potom člověk, pokud teda má Ježíše, tak udělá všechno pro to, aby si to odstranil. To znamená, on bude muset bojovat, bude muset zřejmě vynaložit více úsilí, aby byl věrný Bohu a bojoval proti různým myšlenkám, které mu budou svěstně dávat myšlenky proti Bohu, proti víře. Ale pokud tomu dají násilím, tak dostane i pomoc od Boha. Podle mě my nejsme v té situaci, neumím poradit. Tak já si myslím, že tak si ten čip prostě potom dá nějak sám si ho vytrhne nebo vyoperuje, dát pryč, protože on to bude možné fyzicky udělat. Tak to tak udělá, bude. A pokud dostane nějaký jed do těla skrze tu vakcínu, tak to už záleží, jak Bůh rozhodne. Buď ho zázračně uzdraví, anebo dopustí třeba tu škodu na těle, ale duše bude uchráněna. Víte, takže pane biskupe, ono se jedná o to, že vy hovoříte o těch čipech, které jsou teda nahmatatelné, to znamená do toho kožního vaku mezi těma prsty, anebo tady na čelo, na začátek vlasů to tam dávají, to jsem četl v těchto materiálu taky, jsem měl o tom pořád. Ale tady se jedná o to, co vymyslel ten ďábel v lidské podobě Bill Gates. On totiž v těch vakcínách, kterou on chce povinně očkovat celé lidstvo, 7 miliard lidí, ono se to stejně nemůže podvést, nikdy v životě se to nedá zvládnout, tam byli všichni lidi očkovaní. Ale tou většinu, tady v Evropě to lze, tak tu většinu oni budou infikovat, abych tak použil tenhle ten termín, těmi nanočipy, těmi buď tekutými krystaly, které dneska už umí udělat, a ta vakcína se jim dostane do krevního řečiště, do těla normálně, a to se nedá odstranit. No, pokud ten čip bude v té vakcíně, tak bude tak malinký, že se nedá v podstatě odstranit, ale ani chirurgicky, ani lékařsky nedá se odstranit. Tak jak v tom případě s těmi lidmi, když ho tam donutějí, chytnou ho, svážou ho a píchnou mu to násilím, tak bude taky zatracen? Dívejte, my nemáme odpověď na všechny otázky, ale to se týká toho, pokud to bude nanočip, to nano, on je velmi, tak on totiž se z těla dostane. To je problém, že on ho neumí, on se tak ho vypotíte, nebo budete na záchod, prostě tak, jak on vejde a proniká i buňkami, tak on také za určitý čas zase vyjde. To je ta jejich problém, že oni umí dát ten nanočip do vakcíny, ale on není pevně přichycen k tělu. On putuje tělem a v určité době zase
vyjde z těla, protože to jsou nanočastičky. Takže oni určitý možná o nějaký čas bude pod tím útlakem těch myšlenek, ale může se vzepřít. To je vlastně to, že to bude mít těžké, ale může se vzepřít. Když to člověk dá dobrovolně, tak tam přichází i to ta duchovní spoutanost, kde přijde opravdu demonická bytost, anděl padlý, který spouta tu duši. Takže tu je vlastně trochu diametrální věc, že ten člověk před Bohem nebude vinen a nebude mít takovou, nebude v takové pozici, jak ten, který dobrovolně si to dal. A ty nanočipy nebudou mít schopnost až tak působit na lidské myšlení. A pokud tak člověk bude umět nějak zlepšit bojovat a ty nanočipy po určitém čase zase odejdou z těla, podle toho, co jsem četl, studoval. Proto oni se snaží ten čip dát opravdu pod kůži anebo na čelo, aby tam byl trvalé. Mám tady další otázku. Taky to lidi zajímá, tohle ten problematika, je to ze Slovenska. Dobrý den. Chcel by som sa spýtať otcov biskupov. Zo všetkého, čo sme počuli, vyplýva, že ak si dá ktokoľvek vakcínu s čipom, dostane sa pod úplnú nadvládu Antikrista a postaví sa proti Bohu? Poslucháč zo Slovenska se ptá. Tak. Teď bych poprosil zase pána biskupa Timoteja, abychom to vysvídali. Tu je jedna taká podstatná vec. V Božom slove je napísané: úplne sa podriaďte Bohu a vzoprite sa diablovi. To znamená, teraz, keď prijímame informácie o tom, čo sa deje, že pripravujú vakcináciu, že súčasťou nej má byť čipizácia a tak ďalej. Už teraz každý človek, no zvlášť hovorím o kresťanoch, majú plnú moc celým svojim srdcom, celou svojou mysľou a zo všetkých síl sa vzoprieť vakcinácii aj čipizácii. To znamená, vedome ju z lásky k Bohu odmietnúť. A keď sa človek podriadí s plnou mierou Bohu, pretože je čas, kedy človek môže Boha spoznať. Boh je blízko. Teraz je ten čas milosti, keď Boh sa dáva poznať. A každý úprimný človek, ktorý k nemu prichádza, Boh sa mu dá poznať. Je tu len otázka, skutočne, aby človek chcel. A v tomto čase, ja by som povedal ešte milosti, človek môže urobiť radikálne vnútorné rozhodnutie, ktoré mu pomôže vlastne prečkať a prestať toto obdobie vakcinácie. Takisto ako človek mohol prečkať a prestať všetky tie ťažké obdobia rôznych totalitných systémov. Hoci mnohí strátili aj vlastne svoj život a tak ďalej. A takisto ide tu aj o to, že človek, pokiaľ úprimne sa podriadí Bohu a vzoprie sa diablovi, Boh mu dá východisko z tých konkrétnych situácií. Takisto ako dneska dáva rodičom Boh východisko v prípade očkovania. Že ľudia, rodičia nachádzajú spôsoby, ako uchrániť svoje deti pred očkovaním. Takisto Boh dá spôsoby, ako sa uchrániť pred vakcináciou. Boh je skutočne blízko. A Božie slovo hovorí: ja som s vami po všetky dni vášho života a nedopustím na vás skúšky, ktoré by boli nad vaše síly. To neznamená ale, že nebudeme vystavení utrpeniam, prenasledovaniam alebo dokonca aj straty života. No, ja to tak hovorím, nebo, Boh a prebývanie v Božej prítomnosti celú večnosť stojí za to, aby človek stratil všetko to na. Pánové biskupe, mám další otázku já, jestli dovolíte. Pane biskupe Timotej, vy jste říkal, že ten Bůh přijde zpátky na zemi ta nadvláda těch toho satana, těch satanistů, protože vládnou satanisté tady teď, takže zhruba za 3,5 roku by měla skončit. Ale jakým způsobem to Bůh udělá, když ti satanisté mají tady světské veškeré prostředky k dispozici, oni vládnou veškerým bohatstvím světa a vládnou veškerými nástroji na ovládání lidí, ať už je to ozbrojené složky, ať jsou to média mainstreamová, ta většinová. Jakým způsobem by mě zajímalo, to Bůh zařídí, aby se ty satanisti,
kteří dneska neomezeně vládnou, a je úplně jedno, jestli jsou to chazarští židi, nebo jestli jsou to nový světový řád, globalisti, elity, ať už je to kdokoliv, tak pořád jsou to titiž lidé, kteří v podstatě mají hrstit celý svět. Jakým způsobem za 3,5 roku by se toho lidstvo mohlo zbavit pomocí Boha? Já si to neumím představit, abych se vám přiznal. Přirozeně, to je otázka věry, ale použijem konkrétně příklad. Pokud Boh má takovou moc, že stvoril nebo i zem, pokud Boh má takovou moc, že stvoril člověka na svůj obraz, pokud Boh má takovou moc, že premohol smrť a je schopný kriesiť mrtvých, pokud Boh má takovou moc, že dodnes uzdravuje lidi z chorých na ty nejrůznější choroby, a já sám jsem toho svědkem, pokud Boh je tak mocný, že dodnes vyháňa démonů z lidí, kteří jsou zdemonizovaní, přímo z nějakého antikrist, pro něho nie je problém. V Biblii je napísané, že dýchom svojich úst. Teraz je jedna důležitá věc. Pokiaľ Boh, ako, poviem to tak trošku sedliacky, pokiaľ Boh vydá príkaz, aby antikrist bol mrtvý a celý jeho systém, poviem to už tak trošku hrubo, zdochol, tak sa tak stane. Nemusím vedieť v detailoch presne, ako to Boh urobí, ale skrze ten osobný kontakt s Bohom, tak ako to hovorila aj pani Soňa, že ona má skúsenosť s Bohom, že jej pomohol v tej situácii. Každý kresťan úprimný, ktorý má osobný vzťah s Bohom, má tú skúsenosť, ako Boh zasiahol v rôznych životných situáciách a urobil to, čo po ľudsky nebolo možné. Ja som videl muža, ktorý mal 4 krvácania do mozgu, z toho 2 veľké krvácania. Bol v kóme a Boh ho uzdravil tak, že nemá žiadne poruchy motoriky. A urobil to Boh. Pretože viem, bol som tam na mieste, bol som tam, keď sme sa spolu modlili za toho muža a on dodnes žije. Bol som na mieste, keď jednoducho jedna pani, ktorá mala vysoké štádium rakoviny, prosila o uzdravenie a Boh ju uzdravil. No pokiaľ Boh má moc nad týmito chorobami a je to možné, aby sa stalo, tak potom skoncovať s nejakým antikristom aj s celým jeho systémom, tak prirodzene, že môže. Jeden okamih. A potom sa aj namiestila otázka, ale ako to, že potom prichádza toto všetko zlo? Problém je v tom, že Boh dal človeku slobodnú vôľu a najväčším problémom v tom je, že ľudia sami chcú túto tyraniu. A mnohí s tou tyraniou budú súhlasiť a radi sa jej podvolia. To je to najhoršie a najdesivejšie pre mňa, že mnohí s tým budú súhlasiť a budú ochotní udávať tých, ktorí s tým nesúhlasia. To je pre mňa to najšokujúcejšie. No bohužiaľ, tak to je. No tento čas sa završí. Tá tyrania bude trvať len 3,5 roka. A bude končiť slávnym Kristovým víťazstvom nad Antikristom. A akým spôsobom Boh, je to už poviem tak na rovinu, zabije Antikrista a zničí to jeho kráľovstvo, to ja v detailoch presne neviem. No ja v to verím. Pretože to je napísané v Biblii. V Biblii je napísané, že sa stáva to, čo sa stáva momentálne dneska. A vidíme, že sa to presne zhoduje s Bibliou. A stane sa aj to, čo tam je napísané potom, čo má prísť za 3,5 roka. To znamená, že bude Antikrist zničený, bude zničený celý ten totalitný systém nového svetového poriadku so všetkými tými satanistami a vlastne ich posluhovačmi. Ale pane biskupe, ono se taky v Biblii píše, že než přijde po druhé Ježíš Kristus na zem, takže lidstvo projde apokalypsou. Ohromnou apokalypsou, kterou přežijí opravdu jenom pravověrní. To znamená, že já si takovou apokalypsu globálních rozměrů před druhým příchodem Krista se zpět na zem a nastolení království nebeského, tak taková apokalypsa by znamenala jadernou válku. To přece, protože nic jiného by to nemohlo takhle rychle zvládnout. To nemáte a nebo taky vysvětlení. Nebo bakteriologická nějaká, nebo Yellowstone, přírodní nějaká katastrofa. Já nevím. Ale zkusil bych na to odpovědět.
Takže dívejte, za jednoho člověka, Hitlera a jeho ideologii prakticky zahynulo před 80 lety asi 70 milionů lidí. No, 70 milionů. Ano, lidí. A teďka samozřejmě to postupilo dále, ta zloba lidského srdce se otevřela více zlu, takže skrze jednoho Gatese a jeho čipizaci on vlastně plánuje 6 miliard zničit a dělat tomu konkrétní krok. No a dívejte, písmo tak říká, že země a lidstvo zde budou do druhého příchodu Krista, jak se to pěkně povědělo. Pak tato forma existence skončí. A poštol Petr ve druhý list Petru v 3.10 píše, tehdy nebesa s rachotem zaniknou, vesmír se žárem rozpraví a země se všemi lidskými činy bude postavena před soud. Ale vy, milovaní, protože to víte předem, střeste se, abyste nebyli oklamáni svodem těch nezodpovědných lidí a neodpadli od pevného základu. Podle jeho slibu čekáme nové nebe a novou zemi, v kterých přebývá spravedlnost. Člověk, jakým způsobem nastane ta katastrofa nebo ta likvidace, písmo říká o 2/3 lidstva, že bude zahynuto, zahyne. Jakým způsobem, tak samozřejmě to může udělat Gates, čipizací, to může být atomová válka, to může být různé, ale zároveň, jak jste říkal, Bůh bude chránit ty, kteří jsou jeho. No a to je ta pozitivní novina, že v těch všech utrpeních, které přicházejí, Bůh říká lidem, že já budu s vámi, já vás uchráním, pokud vy se mě nezřeknete. No a to je takový orientace naše, co my máme dělat. Jestli to už bude teď, nebo trochu později, také záleží možná i na nás. A my třeba si myslíme, že je třeba bojovat, že to dá se ještě oddát, že bylo by spravedlivé, aby lidé opravdu odsoudili Gatese, jaký jsou s nimi, plus konfiskovali jeho majetek, celý finanční kapitál, je dali opravdu na dobro lidí, aby tyto zločinci postavili před soud. Pokud lidé a v národech se obrátí k Bohu, tak oni to nedopustí. No vemte si, kdyby takový prezidentové, ministři, premiérové najednou se obrátili ke Kristu, začali dát pokání, tak by nedovolili žádnou vakcinaci. Tak by se vzepřili Gatesovi, znárodnili by jeho ty kapitály, vůbec by nepustili do vlády tyto. Víte, pár satanistů ve světě těch elit, bankéřů, kteří řídí všemi státy. Co je to za nesmysl? Proč se lidé nevzepřou? Proč ti ministři, premiérové, prezidenti prostě jim plně slouží a bojí se jich a vykonávají, co oni chtějí. No, a právě jde o to, nakolik lidé se obrátí ke Kristu a nakolik ho přijmou. Vemte si toho, třeba toho premiéra ministra Orbána. Tak on plně jako se staví na boží princip a Maďarsko zatím je chráněno. A on ukazuje, kdy je dobro a kdy je zlo. A je ochoten za to dobro i trpět. Proč naše vláda není taková? Proč Slovenska není taková? Proč Ukrajinska není taková? Dokonce ani Ruska není taková. Ale když vlastně Bůh, když člověk, když by církev dělala pokání, když by biskupové hlasili pravdu i kněží, když by Vatikán prostě začal mluvit, co je dobro a zlo, no tak se dá mnoho, mnoho napravit a zachránit. Pokud to dělat nebudou, no tak půjde ten scénář, o kterém vy jste říkal, půjde velmi rychle. To nás čeká opravdu těžká, těžká doba. No, já bych řekla, že vlastně zatím vším jsou stále stejné peníze, jak za první světovou válkou, druhou světovou válkou, tak i za tou situací, která je tady u nás. A ještě jenom taková informace, že Bill Gates zafinancoval, koupil, myslím, že to bylo v Kostelci na Černým lesy, fabriku, kde by se měly vyrábět na výrobu vakcín, ano, u nás. Ano, máš pravdu. Ano. Viete, vy ste povedali takú dôležitú vec,
ste spomenuli apokalypsu, koniec vekov, ale ste povedali aj o druhom príchode Ježíša Krista. A tu je krásne ako poukázať na jednu vec, že skutočne existuje Božie kráľovstvo. Tak ako existuje tento pozemský svet a je reálny, je reálne aj Božie kráľovstvo, v ktorom moc má Boh, v ktorom zvrchovane panuje Božia spravodlivosť i milosrdenstvo i Božia sláva. A každý človek je pozvaný k tomu, aby si otvoril srdce a spoznal Boha, aby mu patril. Pretože v súvislosti s koncom vekov je jasne napísané, že Ježíš dostane slávu i kráľovstvo i moc, aby mu slúžili všetci ľudia, národy a národnosti. A jeho vláda je večná, vláda sa nepominie. Jeho kráľovstvo nezanikne. Všetky systémy politické, aké boli v histórii, zanikli. No tá večná vláda Kristova nikdy nezanikne. A tam je krásne napísané, že práve po tom finálnom víťazstve nad Antikristom po tých 3,5 rokách toho utrpenia, prakticky všetci tí, ktorí uverili v Krista a ktorí odovzdali svoj život Kristovi, budú vládnuť spolu s Ježišom Kristom. A tam už sa netreba báť nejakých Gatesov, nejakých Rockefellerov, Rothschildov a kadejakých satanistov. Pretože Ježiš ich premohol a finálne premôže práve v konci vekov. Ja bych tady zmínila jednoho človeka, ktorého vlastne všichni známe a ktorý práve si tú cestu k Bohu našel, a sice Karla Gotta, ktorý díky tomu, že si túto cestu našel, skutečně odcházel v pokoji. To je jeden příklad. To je velmi pěkné. On právě před smrťou si nechával čítať žalmy a jeho to nesmírně povzbudzovalo, protože tam se hovorí o láske Boha, o jeho milosrdenstve, o jeho spravodlivosti, o tom, že on odpúšťa hriechy, nech by boli akokoľvek ťažké, keď člověk pokorně príde k Bohu, mu ich vyzná a s ľútosťou poprosí o to, aby mu boli odpustili. Je to, ano, je to pravda, ale on, pokud já vím, tak Karel Gott byl sice, řekl bych, laxně, ale byl věřící celý život. On se neobrátil k Bohu v poslední chvíli. Tam to bylo zřejmě intenzivnější, ale pokud já vím, tak on byl věřící celý život. On ho měl v sobě i ve jméně, a hlavně i ve svých činech, protože to byl velice hodný člověk. Ano, byl. Mám tady další dotaz. Je to, já to řeknu česky, je to posluchačka ze Slovenska, která se ptá, co konkrétně můžeme udělat my, ľudia, veriaci, já to řeknu česky, radši věřící, abychom napomohli zničení antikrista a satanisty. Jak se máme chovat? Jak tomu můžeme pomoci? Posluchačka ze Slovenska. Tak na nás je, abychom sami se obratili víc ke Kristu. Modlili se, prosili Boha jednak za odpuštění hříchů svojich a druhých. A ten vztah k Bohu a modlitba mění lidské životy. A znovu, když se bude modlit a dělat sami pokání, no tak se obrátí někteří ty vyšší postavení, kteří už mohou i fakticky něco udělat. Ale i kdyby ne, kdyby Bůh už to tak chtěl, aby to šlo do konce, tak nakonec to je jeho láska k nám. On totiž nutí celé lidstvo v jedné věci, tady jim to dopouští, že dopouští to zlo. On nutí lidi k tomu, aby se rozhodli. Protože v této chvíli, když to začne, a to apokalypsa s těmi čipováním a s tím pronásledováním, zabíjením a utrpením, tak buď budeš Ježíšův, anebo budeš ďáblův. Teď je ještě taková, ještě je mnoho mezi tím, ale v té chvíli Bůh vlastně nutil celý svět, každého kněze, každého křesťana, biskupa, jasně prostě se postavit buď na stranu Ježíše a trpět pro spravedlnost a pravdu a boží zákon a být s Ježíšem, anebo se přidat na stranu dába, být s těmi lidmi, kteří jsou s ním. A to je nakonec velmi dobře, protože
teď je plno lidí, kteří si jen tak žije, jako nevěří ani to, že mohou umřít, ne, vůbec nemají strach z Božího soudu, myslí si, že žádný Bůh není, anebo si říkají, kdo ví, jak to bude, ale tady toto, co přichází, nutí každého člověka přijmout rozhodnutí Ježíš anebo ďábel. A všechno bude úplně tak primitivně svedené do jedné věci, či anebo proč. No a to je z druhé strany velká milost pro člověka, protože tak mnoho lidí si žije a najednou se probudí v peklu po smrti. A tak to bude prostě, buď to člověk se s láskou ke Kristu dobrovolně dá vyspat, jako se mu otevře, anebo se ho mu zá. Toto je taková, můžu povědět, radostná věc, protože mnoho lidí upřímných, mnoho lidí, kteří třeba v dané chvíli ještě nejsou věřící, tak mnoho lidí opravdu najde cestu k Ježíši a v něm najde záchranu a spas. Ale také mnoho takzvaných křesťanů, především hierarchie, zradí jako Jidáš a dají si ten číp. A nakonec každý biskup i kněz, i ten Bergoglio bude muset veřejně ukázat svoji ruku a říct, mám nebo nemám či. Podle toho bude jasné. Už nebudeme se teďka trápit po nějakých herezích, protože mám je. Všem bude jasné, máš či. Znamená, ty nepatříš Kristu ani církvi a pro tebe spása už není. A tebe poslouchat nemůžu. A teďka vysvětlovat našim katolíkům, že vlastně, když poslouchají Bergoglio a že poslouchají praktický satanismus, pačamámu a homosexualismus a všechno toto přijímají, vysvětlovat kněžím, že když říkají v jednotě s naším papežem Františkem, že se tím samým říkají Krista, to jak by hrách na stěnu hlavíš. A tak to bude už. Takže možná i to je dobré taková pomoc pro lidi. Pro každého. Dobře, tak děkujeme mnohokrát, pane biskupe. Náš čas se pomalu nachýlil ke konci a my budeme končit, protože tam jsou ještě další pořady. Já jsem vás moc chtěla poprosit o požehnání. Požehnání pro všechny naše posluchače, pro lidi dobré vůle, jak já říkám, pro všechny maličké, kteří měli svátek maličtí 1. června a to jsou vlastně oběti současné doby společnosti. Budou mít v životě to velice těžké, protože ty zkoušky, které jsou tady připravené, nebudou jednoduché. Takže i za ně vás poprosím, kdybyste byli tak laskaví a udělali požehnání, dali nám požehnání. Děkuju předem, děkuju moc. Pane Ježíšu Kriste, ty jsi zvítězil nad smrťou, nad hriechom a nad diablom. Ty jsi zvítězil nad jakýmkoliv lidským zlom. Prosíme tě, Pane Ježíšu Kriste, aby si se dotkol teraz duše, ducha i těla každého jedného poslucháča. Prosíme tě, aby tvoj svatý duch přišel skutečně od čtyroch vetrov, jako to je v knihe proroka Ezechiela. Prosíme tě, Ježíšu Kriste, aby duch svatý naplnil jednotlivé národy. Aby tí, ktorí sú pozabíjani vlastnými hriechmi, boli, Pane Ježišu Kriste, oživení skrze pokánie, modlitbu a živú vieru. Ježišu, prosím ťa, aby si chránil obzvlášť deti, maminky, ktoré teraz čakajú bábetka. Aby si ich požehnal, Pane Ježišu Kriste, a všetkých chránil svojou mocou z výsosti. Aby skutočne ľudia si otvorili svoje srdce tebe. Prosím ťa, Ježišu Kriste, za všetkých poslucháčov Svobodného rádia, za tých, ktorí ho vedú, ktorí spolupracujú, Pane Ježišu Kriste, aby každého jedného z nich si sa zvlášť dotkol, aby v nich pôsobila tvoja sila Ducha Svätého, aby v nich bola pečať Ducha Svätého, Pane Ježišu Kriste, aby sme sa v ten čas, keď príde tá skúška, všetci postavili na tvoju stranu a tebe patrili, aby sme boli spasení a mali večný život. Ježišu Kriste, vzývam tvoje sväté meno, tak ako je napísané v knihe Zjavenia, že ty dýchom svojich úst zničíš, Pane Ježišu Kriste, to kráľovstvo satana a antikrista. Prosím ťa, Ježišu Kriste, aby si dýchol svojimi ústami
a ničil to kráľovstvo zla už v dnešnej dobe. Ježišu Kriste, prosím ťa, aby si požehnal český, slovenský, ukrajinský národ. Aby si sa dotkol, Pane Ježišu, prebýval na Morave, v Slezsku. Aby si ukázal svoju moc, Pane Ježišu Kriste. Ukáž, Pane Ježišu, na nás svoju moc, svojimi ranami nás uzdrav a svoju drahocennou krvou nás posveť. A nech Božie požehnanie schádza nám vás všetkých, a to v mene Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Děkujeme mnohokrát za celý pořad, za požehnání, za chvíle, které jsme s vámi strávili. A já doufám, že se zase brzy uslyšíme. A doufejme, že ta situace bude pozitivnější, co se týká světa a politické situace, protože vždycky máme naději, ta umírá úplně poslední. Vážení milí posluchači, náš pořad s milými hosty z Byzantského katolického patriarchátu končí a my se s vámi loučíme. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů. A doufám, že se brzy uslyšíme. Mějte se moc fajn a předávám ještě slovo Vladimírovi a pánové, jestli chcete také ještě něco říci. Já bych vám chtěl také poděkovat, páni biskupové, především za to, že jste si na nás jako každý měsíc udělali čas. Je to pořad, který míří úplně někam jinam než většina našich pořadů. Pořad s vámi, biskupy, Byzantského katolického patriarchátu směřuje přímo do srdcí našich posluchačů, do jejich duší a do jejich myslí. Nejsou tady emoce, respektive zlé emoce. Pokud tady jsou emoce, tak jsou ty ušlechtilé a dobré. A za to vám, páni biskupové, také děkuji a přeji vám, aby se vám ve vaší práci vždycky dařilo tak, jako vy to ve svém požehnání přejete nám. Děkujeme mnohokrát ještě jednou a prosím. Jak by som mohl na záver, na našej stránke, webovej stránke Byzantského katolického patriarchátu máme prorockou modlitbu. A tam se vzývá Duch Svätý, aby přišel od čtyroch vetrov a skriesil tých, ktorí sú pozabíjani, prirodzene duchovne mŕtvi, ktorí sú skrze svoje hriechy, skrze ľahostajnosť a to všetko, o čom sme sa rozprávali. Boh má moc dať život tam, kde panuje smrť. A tak vyzývam skutočne všetkých úprimných veriacich, aby sa modlili a prosili, aby Pán poslal svojho Svätého Ducha od čtyroch vetrov, to znamená od čtyroch svetových strán, aby dýchol na túto zem, aby sa ľudia mohli prebrať, aby mohli být oživení a aby mohli mať večný život. Takže děkujeme za krásná slova na závěr a přejeme vám pro dnešek, páni biskupové, klidnou a spokojenou noc. Požehnanou dobrou noc. Požehnanou dobrou noc. Požehnanou dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s pány biskupy Byzantského patriarchátu. Ze studia se s vámi loučí Sonja Zikmundová. A já se s vámi loučím taky. Vladimír Kapal. A teď předám vysílání. Pustíme si samozřejmě písničku Sametové jaro od Karla Kryla a potom předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. A zítra, vážení přátelé, od 19 hodin dochází ke změně programu, protože pan Stanislav Novotný, když mi slíbil ten pořad, tak si neuvědomil, že má jiné povinnosti, takže tady bude vystoupí neméně skvělý host, a to Jaroslav Bašta. Takže to je jenom pro ty, kteří nás posloucháte, budeme hodnotit situaci ve světě.